tomhle videu uvidíš tu největší schovku na českém a slovenském internetu, které se zúčastnili ti největší influenceři. Takže si tě zajímá, kdo se nejlépe schoval v obrovském nákupním centru uprostřed Prahy a vyhrál 100 000 korun, tak sleduj! Tak co, jste všichni ready? Wow, no upřímně lidi, jsem fakt zvědavý, kdo to dneska vyhraje, takže běžte dolů a pište rovnou do komentářů. A já si myslím, že můžeme začít, všichni máte časový limit 5 minut. Takže já si můžu zavázat oči. A můžeme startovat. 3, 2, 1, teď! Jakože... Mám to. Dva podněli. Schoval jsem se do odpadkového koše. Je to risk, buď to bude zisk, anebo ne. Já si myslím, že půjdou ze třetího patra napřed dolů. Takže proto se jdu zkusit schovat v 5. patře, hnedka nahoře. Tak uvidíme, jestli budu mít štěstí nebo ne, protože si myslím, že většina je dole. Kde ten roh? To je jinde. My se kámo ztratili. To snad ne. Jsem unavený. Ale nemám kde jíst. Na jaké město můžu jíst? Právě. Já jsem slyšela. Já jsem taky slyšela. Kdy to bylo? Kdy tam byli. Ty jsme hrozný špekulanty tam. Kamarem. Ty jsou takovýhle bedny. Prosím, ať jdou otevřít. Umývárna. To dnes to prosím tě napadete. To je můj snad. Pěta, hotuj pitičkou. To je naše místo. Tady je všude olej, čumte na to. Tak uvidíme, jak to půjde. Já si jdu pustit film a jdu koukat na film, tak uvidíme. 3, 2, 1, konec! Tak jo, právě teď jsou už všichni schovaný a my už brzy začneme hledat, ale ještě předtím mám pro tebe úžasnou zprávu. V následujících 100 hodin můžeš na Physishopu využít slevový kód SCHOVKA20, díky kterému získáš 20% slevu na veškerý můj merch. Tak neváhej a využij téhle super nabídky. Haló, je tady někde někdo? Asi se ti nikdo neozve. Zatím nikoho nevidím. Já taky nikoho nevidím. Asi si taky říkám, že se jen tak někdo neozve. Ale jsem zvědavej, koho najdeme jako první. A já taky, kluci. Máte nějaký nápad, kam bychom jsme se mohli podívat? No, například bych prohledal tohle patro. Jo, to je dobrý nápad. Tak jo, koukneme třeba tamhle. Tak jdeme. Jdeme to. Říkám si, že by se mohl nacházet někdo tady tohle, ale kluci, vidíte někoho? Já se nahoru. Ne, on tam nevidím. Asi tam nikdo není. No. Lidi, vyvíte ho, se nikdo nenachází. Bože, no. Ale použijeme ho aspoň na přesun do jiného patra. Jo, to bychom mohli. Jo. Dobrý, jedem, kluci. Tak běžíme. Jedem. Kdo za mnou? Ne, bohužel to víme. Kluci. Ne. Cože? Zkuste to zvednout. Tady se někdo nachází, kluci. Co? Takže si myslím, že můžeme zvednout kam. Jo, konečně máme prvního. Tak? No tam je. Je tady Kuba! Destro! Hustý! To mi neříkejte, že prvního. Destro je jako první! Si děláš srandu! Nedělal jsi srandu! Objevili jsme tě! Opravdu jako první! Skopku, kámo! Zatím se vedem dobře. Nikdo nás nechytl a nejsme první. Jsme pod stolem. Kde nás nejmestří? Lidi, jak můžete vidět, tak se momentálně nacházíme v prostoru, kde jsou samý restaurace. No, tady by mohl být někdo pod stolem. Přesně tak, že tady je hromada stolů, takže bychom se měli podívat někam, no, pod ty stoly. Tak to pojďte vám, Marko, jdeme. To. Tohle je nějak divně otočený. A je tam někdo? Je tady někdo? A je tady, kdo to je? Našli jsme ho! Tohle je fakt geniální schovka! Tohle jsem fakt nečekal! Haló? Je tady někdo? Haló? Haló?
Je to takový divný byt tady. Jo, to teda, hlubi. No, ale vypadá to, že se tady nikdo nenachází. Haló? A máme dalšího! A je to Snappy! Přesně tak! Snappy našel jsme tě jako třetího! Kluci! To bude dobrý, chlape! To bude dobrý! Nikoho nevidím nikde, kluci. Tady bych to reálně prohledal. Je to tady hodně tmavý a možná tam někdo vzadu skrývá. Je tady někdo? Ozvěte se! Pej si posluď na ně! No kluci, vypadá to, že je to tu prázdný. No, nikdo tu není, bohužel. Jsem tady 3/4 hodiny. Došlo mi oxotý. Potím se, kluci to tady prohledávali. Naštěstí jsem se nepodívali. Ale už to tady dlouho nevydržím. Dostávám křeče, nemůžu se hýbat. A jsem celý odhole, opravdu celý. Tak, kluci, je tady výtah a bohužel nikdo se v něm nenachází, ale nevadí. Pojďme dál do dalšího patra. Jo, jdeme jí. No, Suzy, pojď koupou tady ještě. Tak, je tady někdo? Povrchni to tam. Našli jsme Checklauda. Jo, výborně. Jsi čtvrtý, koho jsme objevili. Přesně tak. Co? Nehejblo se to? Cože? Co? Tam asi někdo je? No, tak si myslím, že už můžeš rovnou vylet. To si děláš legraci. Ježiši. Cože? To vypadá docela děsivě. Wow, tak tohle je asi ten nejlepší schovka. Tak tohle bylo fakt genial. Takže jako pátou jsme našli na dálku. Co tam? Skončil jsem. Cože? Au! A máme 6. lidičky. Výborně, Sonkube! Máte ho tady, přímo v kalíři. Mě to potěší, Sonkube, už jsme našli Gabena. No, a, právě, že jo. No, pojďte se podívat. Pojďte se podívat. Koukne na to, no, někdo se tady nachází. Já? A kdo to bude? To je Honka. Jo, máme další. Našli jsme Viktorku. Počkejte, kluci, ten pytel se pohl. Co? Co? Jo, tam je hlava. Jo, tam je hlava. Co? Co? Jo, to je také Pedro. Cože? Co? Ty Pedro? To jsi zrozená. Upřímně nechápu, jak jsme si nemohli kluků všimnout, protože se nacházeli doslova 1 metr od nás. Ale je na čase tuhle schovku trochu okořenit, takže odteď budeme u sebe nosit speciální mystery box, který obsahuje tajnou věc. A ten, kdo se vzdá, ji i hned získá. Co myslíte, vzdá se někdo výhry 100 000 korun? Haló, je tady někdo? Haló? Zkusím rozsvítit, kluci, jestli tady někdo není. Jo! Koukejte, kolik jsem našel! Co? Já jsem minulý! 2, 3, 4, 5, 6! Co? Bude tady někdo? Aaaa! Cože? Kdo to je? Co? To je Mína! Zajímavá schopka! Tak dobrá, ale prohráváš! Stále pro všechny platí, že pokud se teď někdo z vás vzdá, tak získá Mystery Box, který obsahuje opravdu zajímavou cenu. No, jsem zvědavý, kdo se vzdá. Haló, vzdává se někdo? Dostanete Mystery Box! Vypadá to, že tady někdo je? Jo, vypadá to tak. No, počkej, kdo to je? Musíme to dát na stranu. No teda. Charlie Zaldi. Jo. Ne. Ale jste opravdu mezi posledníma, kluci. Wow, ale dobrá schovka, kluci. Lidi, zcela upřímně, tahle schovka už trvá fakt hrozně moc dlouho, proto nás napadlo jí maloučkou vytunit. A vytuníme ji v tom, že vypneme úplně všechny patra, kromě prostředního. Upřímně si myslím, že teď to bude pro všechny hráče opravdu složitý, protože mají pouze 2 minuty na přesun, takže pojďme na to.
posledních 5 lidí. Ale bohužel pan sekuriták mě non-stop tady prohlašuje. Ajde pryč, ajde pryč. Ty Kardo, dali 2 minuty na to, aby jsme se přesunuli do tohle patra, kde jsem. Konec! Právě teď jsou všichni schovaní v prostředním patře. Ale jak jste si možná všimli, stala se nám situace, s kterou jsme opravdu nepočítali. A Mystery Box, který jsme měli připravený, nikdo za prohru neopětoval. Takže iPhone 14 Pro darujeme někomu z vás, a to už brzy, na mém Instagramu. Tak mě tam rozhodně nezapomeň sledovat. Tak jo lidi, nacházíme se momentálně v prostředním patře, takže kluci, kam se vydáme hledat? No, já bych šel třeba tamhle. Taky jo, okay, jdeme tam do kolečka. Tak jo, vycházíme. Jo. Koukejte se i pod židle. Nějaký schopan by se mohl teoreticky dostat i tamhle nahoru. To je pravda, no, tam je to celkem vejška. Jaký máš pocity? Strašný. Ne, ale fakt dobrý. A proč je tak splocenej? Kdy jsi byl před tím schovaný? Já jsem byl nahoře v bedně, já jsem tam neměl kyslík. No vypadá to, že jsme našli 2 lidi. No, vidíme oba 2, takže... Musíte se vstát, bohužel. Vypadáváte ze hry. Vidíme vás, vstaňte! Co Maky? A ten druhý je... Luktuba! Wow! Ale kluci, dobrá schovka. A tím pádem máme vítěze. Já si myslím, že teď už je to úplně jasný. Vírcem se stává Jan Hanko, tudíž opravdu všichni gratulujeme. Tak jo, a samozřejmě vyhrává i výhru 100 000 korun, tudíž prosím. Dobrá, tak jo, mějte se hezky, děkujeme, že jste dokoukali video až do konce, rozhodně klikněte na tlačítko odběr a zvonečku a nezapomeňte se podívat na stránku fizyshop.cz, kde najdete to nejstylovější oblečení. Tak jo, mějte se hezky a příště zase, ahoj!